Čau to lidi, já jsem Ale a já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát, jestli jste si mohli všimnout, tak jsme opět na Hypixelu. No, opět tady budeme hrát mé hry. Předtím ještě než video začne, tak bych vás poprosil, mrskněte sem palec nahoru, sdílejte toto video a sdílejte toto video a napiš pěkný komentík, no a taky zanech odběr, protože budeš mít, protože nejenom, že budeš mít tohle štěstí a podpoříš mě, a to se vyplatí! Ale zároveň mi dáš najevo, že tvá tvorba se mi líbí. No nic, konec keksání, jdeme do hry. OK, takže jdeme sem třeba. Ach jo, kámo, je zase tak fajn být na Apexu, OK. No tak, nebudeme tady dělat nějaký nostalgický slzy. Ty kráso. Výborně, jak jinak, že ano? Tak pojďme. Yes, výborně, tak se mi to líbí. OK, dobře. Tak jo, tak pojďme. Pojď, šéfe, pojď, pojď. Hezky, výborně. Hezky, kámo, dobře, už jsem se zase nějak rozjel, ty vole. Kámo. Tak jo. Kámo, další týp, ty vole. OK, dobře, tak jo. Jasně, kámo. Yes, kámo. No. Už to začíná být dobrý docela, jako. Neříkám nic. Ty kokos. Ne, ne, kámo, žádný luk, prosím, jo? Víc. Kámo, kámo. Ty dostává, ne, já dostávám taky, ty vole. Od lávy. Tak jo, pojď sem, typku. Pojď sem. Pojď sem, kámo, pojď sem. Nevaguj se. Výborně.
asi green. Třeba WTF, kámo, co to má za nick, ale okej, dobře, neřeším nick. Yes! Výborně, kámo! Jsem potřeboval. Aha, hackerka, výborně, hezky. Hezky, kámo, dobře. Hej, tak dáme asi poslední fight a už to asi ukončím, protože kámo, tohleto video natáčím by the way v noci, jo, kdyby to nikoho zajímalo, ale asi to nikoho zase nezajímá. Ježiš, kámo, Steve, ty vole. Hezky, výborně, kámo. Výborně. Takže doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak jo, dejte palec nahoru, případně odběr, video sdílejte a komentujte, no a zase já...